No a tady jsou. Pojď. No to teď jdeme na tohle. Kostičky, dívej, štěpí, tady jsou. Pojď, dívej. Jaže? Tak. Zkus to před něho, lože dopředu spíš. A je to. Teď se s tím budu štvát. No jo, to je teďka světýlko, že? Proč bych lezl? No ahoj. No teď se zvedá, že? Už pěkně. Co tam má teďka za světýlko? No, a kde jsou ty kostky? Dívej, už mám tady. No, pojď. Tak. No, on blízko. No, ale ho víc zajímáš ty, víš, teďka. Tak počkej, jak to děláme tohle. Tady, pojď. Ty šašulo, pojď. Pojď tady za hračkou. No tak blinkat nemožno.